Pozval jsem si vás, protože můj úhlavní nepřítel, Don Sam, mě zase začal srát. Musíme ho zneškodit. A co nejrychleji. Co s tím jako sakra uděláme? Ty seženeš zbraně! Dobře. Seženu pár Thompsonů, Luparu a nějaký pěkný překvapení na to. Můj plán zní. Jak víme, Don Sam je velký milovník alkoholu. V bednách jeho oblíbeného alkoholu připravíme zbraně, kterýma ho ve 12 hodin zítřejšího dopoledne odgraduje. Tento plán nastavil jsme já s Rambem. Dneska večer šlohneme jadernou hlavici vojenského skladu a převezeme ji do našeho skladu. Dnes rozpustíme na to shledání. Doufám, že jste všichni pochopili náš plán. Kdo se kořili, no? Roky, Francesco, můžete jít. My tu teda pep ještě zůstaneme, probereme detaily plánu. Nazdár, ty starý prašivej pse. Byl jsi za Paulím? No, byl jsem za Paulím, zvonil jsem na něho, ale neotevíral. No, místo toho mi otevřela domovnice, no a ta říkala, že bohužel mrtvej. Nevíš o tom náhodou něco? To zkráceně. Udělal kravinu a Frančeskovou odprávku. Znal jsem si špičkovou kanadskou whisky a za půl hodiny mi to mají do dnesky garáži. Špičková kanadská whisky. To je klasika. Moje řeč, chlape, půjdeme to spolu vytvořit. Upadáme. Do prdele, tak to asi nebyla moje vidíky. To je pozdrav od Frankyho Bouchače. Pane, jim startovat? Jo, přeju tě. Kurva! Ježiš, toto je debil! Kríse, rychle! Musíme se rozstřílit. Dobře. Ti smradí vymýšlí. Nauč se střílet! Sakra, to bylo těsně. To už je dneska moc. Dej dva na tkaště. To jo.